Ahoj, dneska jsem se rozhodl udělat video, který nazvu Uvědomění. Je to vlastně zamyšlení nad životem a nad přírodou, vlastně co je to bushcraft a takhle. Takže vlastně uvědomění ke mně jako začal jsem přemýšlet nad věcma, kromě počítače a třeba jako pořadu, když jsem začal poprvé poslouchat Revolta a Revolta TV a všichni, co prostě chtějí jít proti proudu a chtějí prostě lepší svět, nechtějí násilí, nechtějí prostě žádný hádky a takhle. Takže proto třeba dělám bushcraft, protože je to prostě v přírodě a nikdo vás neruší, nejste omezený ničím, máte prostě svoji fantazii, rozvíjí to vaši tvořivost a je to prostě něco jiného, než když třeba jste na počítači a tvoříte třeba, tak je to úplně něco jiného. Takže tímhle bych chtěl vyzvat český lidi, co jsou prostě nějak nervózní nebo nevědějí, co už dál, prostě chtějí se zabít nebo takhle, tak prostě vyražte do přírody, třeba si lehněte a poslouchejte svoji oblíbenou hudbu, je to úplně jedno, co budete poslouchat. Nikdo vám nemůže nutit, co můžete poslouchat, co nesmíte poslouchat. Prostě si odpočíňte, třeba si zameditujte, nebo si začněte číst knížku, ale prostě nebuďte negativně naladění, protože vlastně jsem slyšel, že když je člověk negativně naladěný, tak vlastně se můžou rozvíjet i nemoce a pak to může vést až ke smrti a deprese a takovýhle prostě blbosti. Prostě buďte svůj, nemusíte se přetvařovat a takhle. A k tomu bych chtěl vlastně navázat, že existuje komunita, která si říká Seberevolta. Seberevolta, to je vlastně kruh lidí, vlastně hodně velký kruh lidí už teď, co jsem koukal, který jsou v každém městě skoro už a budou různý hřiště a takovýhle ty. A tam si prostě pomáhají navzájem a není tam prostě konkurence. A vlastně to bych chtěl vlastně, aby vzniklo i v bushcraftu, aby nebyla žádná konkurence, aby prostě si lidi pomáhali a takhle. Vím, že to asi nikdy nebude, ale mohlo by se to třeba změnit, ale tak jako si myslím, že v bushcraftu je to spíš jako o tom, že ty lidi si fakt pomáhají a fakt si chtějí pomáhat a chtějí prostě být spolu a je to vždycky dobrá parta lidí, protože by spolu ani jindy nebyli, že? A nebo třeba když se něco stane, tak prostě se fakt pozná pravý kamarád a to vím za sebe, že jsme byli s klukama a fakt jako stojí to za to, když prostě máte vedle lidi, kterým prostě můžete věřit a tak. A vlastně chtěl bych tímto videem motivovat lidi. Koukal jsem se vlastně na motivační videa, vlastně videa o motivování mysli, kreativnosti a tak. Je to fakt úžasný, prostě si dejte na Google nějaký odkazy a je to fakt pěkný, no. Je to prostě úplně něco jiného, protože vlastně člověk je zvyklý na to, že má každodenní rutinu a člověk by se podle mě neměl bát jít z té roviny, prostě, která je vytyčená a měl by prostě vybočovat třeba. To máte to samé, jako když je velká továrna, dělá pořád to samé, pořád až do blba, pořád to samé. A pak prostě vznikne malý podnik, který si to dělá podle sebe a ty lidi to pak klidně i vidí a můžete to vidět i vlastně v bushcraftu, když vidíte ty výrobky a tak, že prostě ta kvalita tam je úplně jiná, že jo. Takže to bych chtěl říct. A vlastně dneska mi někdo napsal, že vlastně že nebude čekat na další video a tak, že už měsíc jsem netočil, za to se moc omlouvám, protože fakt teď toho mám strašně moc a vůbec nestíhám. Vlastně teď tam dám ještě vlastně, tady za to můžu dát ty fotky, co jsme byli s klukama minule. A vlastně, co se změnilo od té doby, co jsem točil minule, to bylo vlastně, když jsem si koupil, a to vlastně to vlastně je i k tomu sebeuvědomování a uvědomování přírody a energie, je vlastně, že jsem si koupil lékárničku. Stála 150 korun, je v tom to minimální vybavení a ještě jsem si koupil pepřový sprej. Ta lékárnička vlastně stála 150 korun, že jo? Někdo si řekne, je to blbost, ale vlastně když je lepší mít lékárničku, než mít nějaký, já nevím, čemu bych to přirovnal, prostě si koupit drahej alkohol třeba. Vypijete alkohol a nemáte z toho nic, ale tady máte lékárničku a můžete vlastně
někomu zachránit život a to je mnohem víc, než se někde opít a prostě je to prostě, já jsem spokojený s tím, že ji mám a mám prostě čistý svědomí, že když se něco stane, tak někomu můžu fakt pomoct. A vlastně tady ten spray to je taky, že je to ten nejlevnější, jako, takže vlastně taky jsem rád, že když se něco stane, že můžu někomu pomoct, že jo, v nějaký situaci, když někdo přepadne někoho, tak můžete vlastně pomoct, takže určitě i vlastně do přírody si to beru, takže a je to vlastně mimochodem tady ten spray pepřovej je i proti vlkům, ale ty asi tady nejsou, že jo, vlkům a proti sršňům a takovým těm, takže se to určitě hodí. No, tu lékárničku můžu vlastně otevřít. Vlastně je to hodně primitivní, ale tak primitivnost je síla a vlastně si myslím, že primitivní je celý bushcraft. Vlastně nechci, aby to bylo znělo urážlivě, ale bushcraft je vlastně primitivní a proto je to tak lehký to pochopit všechno. Vlastně je to fakt úžasný být takhle v přírodě s kamarádama, opejít si busta, než někde sedět prostě u počítače a prostě do kolečka hrát prostě nějaký hry přes internet. A myslím, že je to lepší prostě být venku, no. Takže díky, že se díváte na můj kanál a doufám, že jste to nějak pobrali tohle a doufám, že jsem vás nějak inspiroval tady v tom a klidně určitě začněte někdo točit dál. Určitě někdo začněte točit videa jako já třeba o přírodě, začněte fotit, vytvářet videa, malovat v přírodě, založte si třeba deník a pište si tam, co jste zažili a takhle. Učte se třeba, můžete si vlastně koupit knížku o přežití, tu mám doma, tu bílou takovou. A prostě buďte víc v přírodě, protože pak toho můžete třeba litovat jednou, že jste celý život jste promrhali u počítače. Neříkám, že počítač je špatný, určitě taky hraju na počítači, hraju střílečky a tak, ale prostě někdy to chce prostě fakt vypadnout na vzduch, vyčistit si hlavu a je to fakt pak úplně o ničem jiném ten život. Takže první pravidlo, nikam se nežeňte, je to úplně k ničemu se nikam hnát. Prostě já věřím v osud a je to tak daný a musíte to přijmout anebo se s tím poprat. No. Vlastně o tom je i bushcraft. Takže děkuji vám, že jste se dívali na moje video, jestli mě chcete podpořit i nadále s klukama. Teď určitě se chci říct, že teď vlastně 28. až budou prázdniny nebo 27. tak vlastně v pondělí nebo v úterý půjdeme na takový pochod a já si tam chci jako šáhnout úplně na dno, aby jsem si prostě uvědomil určitý věci. Nebo ne určitý věci, ale prostě já mám rád, když si můžu šáhnout na dno a když se učím nové věci a tak. Takže určitě se pak na to podívejte, dám to tam. A ještě k tomu, jak jsem netočil, tak to bylo kvůli tomu, že mám teď přehrátý počítač pořád, takže nevím, jestli se ani tohle video načte. Takže doufejme, že se to načte a koukne se na to hodně fajn lidí, kteří mají rádi přírodu, bushcraft a takhle. Takže já se s váma rozloučím, právě nám zapadá sluníčko, dneska na čundru nejsem, ani nikde nespím venku, protože už si myslím, že už na to není ani počasí a hlavně nechci být na stydle. Takže já se vám